Takže dneska se koukneme na kamenné troly Vildu, Toma a Berta. William, Tom a Bert jsou v angličtině zváni. Jsou to trolové, kteří se v roce 2941 3. věku setkali s výpravou Tory na Pavézii a všichni víme dobře, jak to s nima dopadlo. Bylo to Rudauru a oni vlastně chtěli trpaslíky, které pochytali, tak je chtěli sníst. A pomocí Gandalfa, který vlastně je zdržel od tohoto procesu společně s Bilbem, tak společenstvo z toho vyvázlo a kamenní zlobři, na které zasvítilo slunce, tak skameněli. Stojí tam tak dodnes, takže je možno je tam spatřit. Oni měli tu nevýhodu, že ačkoliv byli silní a byli, dá se říct, kamení, tak potom při dopadu paprsku slunce na ně skameněli. Takže těsně před východem slunce oni se museli skrýt do své sluje, kterou tam měli a kterou potom trpaslíci, včetně Bilba, navštívili. A tam našli mnoho pokladů, takže něco si ukryli do země v truhličce a vzali si tam odsaď významné elfské meče, a to sice Glamdring a Orcrist, což je Vrahomlap a Skřetodrv, které potom používali. A Bilbo si tam odsaď vzal krátký mečík, který nazval Žihadlo, a ten mečík měl tu vlastnost, že ve stínu, když se k vám blížili skřeti nebo něco, tak ten mečík modře světelkoval. Oni ti zlobři měli vlastně neustálý hlad. Bavili se tam o tom, že už snědli veškeré skupové a všechno, co se pohybovalo v okolí. A měli také několik věcí u sebe, a to sice kapesník, do kterého jeden z těch zlobrů smrkal, a známý případ, kdy se vysmrkal do Bilba, dá se říct. Potom měli magický měšec, který, když ho Bilbo chtěl vytáhnout z kapsy, tak ten měšec promluvil, čímž pádem na Bilba upozornil, a ten byl prozrazen. Pak bylo pochytáno celé společenstvo, i když se statečně byli, ale samozřejmě proti těmto kamenným trolům neměli žádnou šanci. No ale šance byla v chytrosti, kterou projevil Bilbo, a Gandalf v tom jenom trošku podpořil, no a proto v tom Rudauru u té své sluje ti obři zlobři stojí dodnes. Kdo chce, může se na něj podívat, může se u nich případně i vyfotit.